Epileptické záchvaty vlastně vznikají hodně v důsledku návykových léků, a to v rámci buď vysazení návykových léků, proto se doporučuje detox, protože ve chvíli, kdy někdo bere v podstatě 10 Stilnoxů a naráz to vysadí, tak to tělo na to reaguje právě tím epileptickým záchvatem. A není jeden, ale ten člověk v podstatě do toho padá opakovaně. Proto vlastně se doporučuje ten detox, aby lidi chodili na detox. A pozor, tam vlastně ten epileptický záchvat může přijít i v rámci předávkování. Jo, čili jak epileptický záchvat v podstatě u návykových léků v rámci předávkování a stejně tak u alkoholu. Epileptický záchvat může přijít v rámci vlastně nadměrného pití alkoholu, kdy ten člověk fakt jako to tělo už to nezvládne, a i při vysazení. Nicméně epilepťák v rámci závislostí je zcela něco jiného než epilepsie jako taková. Ta epilepsie jako taková, to je nemoc, když to ta nemá s těma epilepťákama nic společného. Ve chvíli, kdy člověk začne abstinovat, tak postupně vlastně tyhle ty alkoholový a práškový jako epilepťáky odezní. Jo, takže vlastně ta epilepsie jakoby se svým způsobem to abstinencí zaléčuje.